takže do prvního se pomalečko připravuje, samozřejmě už taky musím připravit tu muziku, takže my to nějak, jak se říká, zvládneme. Takže čekáme na to, až se samozřejmě doplní voda. Aby samozřejmě nedošlo k nějakým problémům. Voda musí být samozřejmě v té nádrži, jak jsme slyšeli, z těch krásných systémů musí být plná. No a musí stačit na ten útok.